Abych ani nevěděl, jak to zjistit, zavrtěl Helmholtz hlavou. Já na IQ moc nevěřím. No ředitelně, tam jsou složky s důvěrnými záznamy, řekl mu Gropper. Někdy si vyhledej taky Schrödera, to zažiješ překvápko. Která to je ta Selma Ritterová? Zajímal se Hal Bulbo. Díval se prosklenou přepážkou do žákovské jídelny. Taková šedá myš, zabručel Gropper. Tichá, nenápadná, doplnila Eldrid Craneová, vedoucí kabinetu angličtiny. Zakřiknutá, nějak zvlášť oblíbená. No to si teď polepší s velkým Floydem, podotkl Gropper. Jak to vypadá, rodí se nám tu milostný románek. Otřásl se. Budu ty dva muset dát od Schrödera pryč. Nechápu sice, jak to dokážou, ale úplně mu ruinují sebevědomí. Radost políbí v letu, rozbřesk věčnosti zažije tu. Zažije